Ahoj, já jsem Ondra a dneska vám se o tom, jak dělat infrastrukturu pro vysokou dostupnost, aniž bychom s tím museli otrovat vývojáře nebo, řekněme, devopsáky. A jsou devopsák nemám upřímně moc rád. Toho času pracuji jako infrastructure admin ve hostingu. Tady máte nějaký údaje, najdete mě na Twitteru, najdete mě na LinkedInu. A to, o čem se budeme povídat, je právě vysoká dostupnost. Co je to vysoká dostupnost sama o sobě? Je to způsob, jak zajistit, že my, chudáci admini, nemusíme stávat ve tři ráno. Je to způsob, jak naštvat obchodáka a finančáka, protože to musí platit. A je to způsob, jak ignorovat vývojáře, protože nepotřebujeme, aby on upravoval aplikaci. Ve většině případů. Samozřejmě jsou případy, kdy to prostě je potřeba větší či menší zásah vývojáře, ale my si budeme o infrastruktuře, přímo pro webové projekty, kde se to dá udělat z většiny tak, aby vývojář nemusel vůbec řešit to, že my máme vysokou dostupnost. Což je strašně užitečný, protože když si vezmeme tak, jasně, když si aplikaci vyrábíme sami, tak máme vývojový tým a jsme schopni si prostě říct, OK, upravíme to. V okamžiku, když provozujeme nějakou aplikaci, kterou vyvíjí třetí strana, může to být webmail, nějaká vikina, nebo Jira, nebo cokoliv takového, tak chtít po vývojáři, aby tam něco udělal pro nás, je problém. Ten vývojář jsem prostě vlastně neudělal, protože my jsme pro ně jeden jedna malinká ta instalace naprosto nezajímavá. Jo, když bychom jim zaplatili spoustu peněz, tak nám asi nějakou, nějakou malou úpravu udělají, ale Bůh ví, jak kdy. Tak, nějaký základní pojmy, o kterých se budeme pohybovat. První redundance, to je více komponent, které jsou zastupitelné. Typický příklad jsou v offlineovém světě, jsou tady dvě přednáškové místnosti. A kdyby tady začala nejm projektor, tak se všichni zbalíme, půjdeme do vedlejší místnosti a Instalfest pokračuje dál, ničemu to nevadí. Replikace naproti tomu se týká dat. Dat a aplikací, kdy držíme dvě kopie, nebo n kopií, minimálně dvě, v nějakém synchronizovaném stavu a v okamžiku, když o jednu tu kopii přijdeme, tak se nic neděje, protože jedeme z druhý. Tak, georeplikace, to samý akorát přes víc míst, tedy typicky se to dělá takže máte jednu, jednu sadu serverů v Praze, jednu sadu serverů v Brně, propojíte to prostě optikou a Funguje. Když vám umře Praha, jedete z Brna. Podobným způsobem funguje třeba VPS Free, který má datový centrum v Praze, tady v Mástru, v Brně v Mástru A kdyby se nedej bože, že v Praze něco stalo, tak jsou schopni nějakým způsobem, více či méně rychle, dostat ty data do uh, do Brna. Další ukázka georeplikace jsou Amazoní availability zóny. Když skutečně availability zóna je fyzicky oddělená budova, a když prostě se s tou budovou něco stane, tak bez problémů ta služba jde z další budovy. A e, lidi, kteří tvrdí, že v datacentrech se věci nestávají, tak ty bych odkázal na Casablanku a jejich trubky modří vědí. Tak SPOF, nebo Single Point of Failure, jeden bod, který když umře, tak umře celá služba. To je věc, která se e, typicky, třeba databáze, že máme. 50 aplikačních strojů, který mezi kterými se to krásně rozkládá, ale máme jednu databázi. Ta databáze když umře, celá aplikace stojí, protože nemá data. Nebo naopak, na druhé straně, na vstupu, jedno připojení k internetu. Jenom jedna linka, ta když prostě umře, tak aplikace se krásně jedla, nikdo se k ní nedostane. Anycast, to je hlavně pro CDNky a to je způsob, kdy vlastně jeden, jeden objekt, nebo jednu sadu dat distribujeme z různých míst ovšem uživatelé neposíláme do, do to jedno místo na základě nějakého DNS nebo něco takového, ale na základě jeho síťové blízkosti. Tak, multihoming, to je hodně užitečná věc právě v HA, a pre o tom, jak jsem říkal, mít je, že máte jednu linku do internetu. Multihoming je něco, co v 90% případů vám zajišťuje poskytovatel housingu nebo cloudu. A je to o tom, že máte do internetu dvě nebo n nezávislých linek a když jedna z nich vypadne, tak jedete přes jinou. Pokud si stavíte jako vlastní data centrum nebo prožijete vlastní sítě, tak to je něco, co, co sám hodí znát. Bohužel to není něco jednoduchého na implementaci a nedá se to pořádně udělat i v domácích podmínkách, což je docela občas škoda. Load balancing, rozkládání zátěže, většinou je to hardwarová nebo softwarová komponenta, která vezme požadavek, který na ní přijde, zná za sebou nějaký půl serverů aplikačních a rozhazuje požadavky. Na, tu, jeden na tenhle server, druhý na tenhle server. Podle nějakých předem daných pravidel. Může být čistě jako náhodně, první na první, druhý na druhý, třetí na třetí. Nebo může mít i třeba jako váhy, že ten na ten server je výrazně výkonnější než ty ostatní, tak většinu požadavků směřuje na ten výkonnější. To je všechno o konfiguraci toho low balancingu. Tak. A další věc, to je škalování, to je věc, která je strašně příbuzná k HAčku, mě přijde k vysoké dostupnosti. A je to o tom, vlastně byli schopni reagovat na požadavky aplikace, respektive na požadavky na výkon aplikace. To znamená buď to přidávat další výkonnější zdroje, zvyšovat ramku, zvyšovat disk, výkonnější CPUčka, to je takzvaný vertikální škálování, kdy zvyšujete výkon, a nebo škálování horizontální, kdy přidáváte další a další a další stroje. Tam už pak potřebujete ten balancing. Tak, nějaká spíš teoretická věcečka devítková stupnice, když se budeme bavit o vysoké dostupnosti, a nebo například, když budete po nějakom poptávat vysokou dostupnost a poptávat nějakou garanci služeb, tak po něm budete, popta, budete chtít vědět, kolik procent času vám garantuje, že ta služba poběží. Jo? Začínáme nějak jako 90%, to je. Něco, co se nemá cenu o vysoké dostupnosti. To znamená, že tři dny v měsíci ta služba prostě nepoběží. Je to typický SLA, který vám dávají domácí poskytovatel internetu. Jo. 99%, byť je standardní jeden server, standardní sdílený hosting a podobně, to už je jako pro nekritické projekty a ne, ne, nevydělávací projekty v pohodě. 99,9% to jsou základní klaudy, kde vám prostě jako garantují OK běžíme, ty, ty, ty virtuály nám běží na nějakým jak redundantním prostředí a jsme schopni zajistit, že OK, bude to fungovat. Ale furt je to ještě relativně málo. 99,99, rozumně dostupný cíl, to už znamená, že potřebujete nejenom se spoléhat na poskytovatele jako takový, že on je redundantní, ale zároveň si stavit tu redundanci i na straně své aplikace, i na straně své infrastruktury. Říci prostě ano, a VSK mi říká, že ty, ty servery jsou schopní odmigrovat v případě výpadku na nový stroj, ale i tak si tam těch aplikačních strojů postavím několik, i když mi stačí jenom jeden, čistě z toho důvodu, že když ten stroj umře, tak abych na to nemusel čekat. V případě, aby se nestalo, že Amazon sice tvrdí, že přemigrují, ale nepřemigrují. Tak a 99, 999, To jsou hodně kritické systémy a tohle to už je něco, co je dost problematický dosáhnout a hlavně hodně drahý dosáhnout a taky až na druhou stranu těm garantujete výpadek půl minuty za měsíc, což už je jako hezký. To pomalu by Facebook. Tak, uh, vysoká dostupnost versus odolnost proti chybám. Při vysoké dostupnosti my garantujeme, že služba běží, ovšem v případě výpadku může dojít k degradaci, případně může dojít ke krátkodobému výpadku. Krátkodobým výpadkem se tady myslí Třeba jako desí, jako minuty nebo desítky minut, to není to, nemyslím se tím prostě dny. A vysoká dostupnost je to, co my chceme. To, co, my, to, co, my, to, co nám v online světě stačí, když prostě i dnes nepojede pět minut, tak se až tak moc neděje, byť jako příjmy reklam jsou taky problematický. Nedávno Google najel v Evropě tři hodiny a taky to přežili. Na druhou stranu odolnost proti chybám, fault tolerance to je systém, kdy nesmí dojít k degradaci služby ani k výpadku. Typická ukázka fault tolerance jsou řídící systémy letadla. Jo. Ten Boeing, když je prostě v deseti kilometrech nad oceánem, tak fakt jako nechcete čekat minutu na to, až se mu zrestartují všechny řídící systémy. To je jako něco, co nechce zažít. Tam skutečně ty věci musí přebrat, ty další systém musí přebrat tu kontrolu okamžitě, bez žádného výpadku, bez degradace služby, bez pomalení, bez snížení výkonu. V případě uh, další ukázka jsou jaderné elektrárny a podobné věci. Uh, fault tolerance je něco, co se v IT dosahuje velmi špatně, v cloudu to nedosáhnete a reálně v reálném hardwareu je to strašně drahý. A když to chcete a víte, že to chcete, tak uh, nebudete na ty přednášce, protože jste patrně ve Facebooku, v Google nebo v Apple nebo někde tam. Tak, takže kdo reálně, máme tady pět pozic, kdo reálně rozhoduje o vysoké dostupnosti. Tak, uh, já bych si kdo si myslí, že to jsou technické pozice, kdo reálně mají to v slovo, které řeknou. Tak, nikdo, zajímavý. Kdo si myslí, že lidi, co mají pod spravou finance, peníze, jeden člověk. Kdo si myslí, že obchodáci, nikdo. Kdo si myslí, že investoři ve startupech, taky jeden člověk. A kdo si myslí, že zákazníci, to je většina. Zajímavý. Uh, ne, obchodní pozice. Uh, Z prostě prostě důvodu. Technické pozice, ty chtějí vysokou dostupnost, protože prostě pro ně to znamená, že nemusí stávat ve tři ráno. To je zásadní výhoda technické pozice. Ale je to drahý, nemají na poslední páku. Finance a operations, ty sice jako, jo, drží peníze, neradi dávají peníze, to si budeme povídat, ale uh, když jim prostě vedení řekne zaplatit, tak to, to zaplatí. Investoři, ti, a, jako v dnešní době, se řídí principem uh, jednoduchého funkčního řešení. V to, uh, jako investor vám nikdy neřekne, pokud to, to služba funguje, teď narvěte obrovské peníze do vysoké dostupnosti. Investor vám spíš řekne, narvěte ty peníze, abyste získali lepší, klient, abyste získali lepší klienty, abyste získali lepší marketing a podobně, abyste prostě na firma rostla. Investor, investor začne kecat do vysoké dostupnosti v okamžiku, když to začne být průšvih. Já ja, když to začne služba vypadávat. v ten okamžik už je to pozdě. Uh, a zákazníci ty o tom nerozhodují a ty to, ty to předpokládají. Zákazník dneska předpokládá, že máte vysokou dostupnost. Zákazník, když dneska využívá službu, tak předpokládá, že když se k ním připojí ve 4 ráno, tak ta služba poběží. Předpokládá, že poběží rychle a předpokládá, že poběží dobře, na obchodní pozice ty o tom reálně rozhodují podle toho, co podepíšou ve smlouvě. Jo, protože jediný způsob, jak donutit vedení, aby vám dalo trojnásobný budget na vysokou dostupnost, je, aby vývojáři podepsali, aby obchodáci podepsali ve smlouvě, že firma tu vysokou dostupnost garantuje ideálně pod nějakýma šílenýma pokutama. Jo. A je to si budeme povídat vždycky do prachy. Takže proč chtít a nechtít vysokou dostupnost? Spokojní zákazníci, to je prostě pravda, protože zákazník chce mít tu službu dostupnou ve tři ráno. Je to tak. Minimalizace času potřebného pro údržbu. V okamžiku, když máte vysokou dostupnost, tak nemusíte až tak testovat problémy. Nemusíte až tak testovat upgradey, protože máte prostředí, jako opět, zase berte to v uvozovkách, jo? Ne, že, háčko vám negarantuje, že cokoliv můžete rovnou pustit na produkci. Takhle to prostě nefunguje. Ale v okamžiku, když ale jste schopni udělat rolling updaty, jste schopný postupně zupdatovat jeden stroj a v okamžiku, když by se tam něco hodně pokazilo, tak jste schopni ten stroj zabít a zbytek infrastruktury to udrží. Opět uživatelé si nic nevšimnou, takže ne není potřeba na nějakém testingu testovat úplně všechny scénáře, testovat uh, samply reálního provozu, testovat množství reálního provozu. Jste schopni eliminovat a snížit množství testů na testingu a tím pádem dostat nový update rychleji do produktu, což je zase super. Minimalizace dopadů při problému. Když máte háčko a máte dobře udělaný háčko, tak ta infrastruktura se sama, je sama schopná udržet v případě problémů. Samozřejmě jsou věci, které se nezvládnou a v okamžiku, když prostě datacentrum celý lehne popelem, tak to málo kdy ta infrastruktura udrží, ale v okamžiku, když vám spadne jeden virtuál, když vám otočí virtuál, tak ta infrastruktura to zvládne, ty ostatní stroje převezmou zátěž, zákazníci se ničeho nevšimnou a není potřeba, aby vám zvonil ve tři ráno telefon. A to je to, o co tady je. A další věc, škálování. Háčko neimplikuje škálování přímo o sebe, ale v okamžiku, když máte vysokou dostupnost, tak jste mnohem lépe připraveni na škálování, než když, když prostě máte jeden server a nevíte, co se s tím stane. Proč naopak nechtít vysokou dostupnost? To je cena. Háčko nejde udělat levně. Pokud se budete o Háčko pokoušet udělat levně, nedělejte to, protože to akorát dopadne špatně. Akorát tu uh, infrastrukturu ještě ví, ještě, aplikaci ještě více nestabilníte. A prostě je to tak. Počítejte s tím, že. Háčko znamená základu dvoj až trojnásobný náklady na infrastrukturu. Pokud teďka platíte 1000 dolarů měsíčně, pojistím, že abyste měli dobrý HAčko, ha minimálně 2000 budete platit. Jo. Je to prostě cena za to, že máte tu síť a ty technologie redundantní, za to, že tam máte výkon, který reálně nepotřebujete. Protože HAčko ha je o tom, že máte výkon, který máte k dispozici, máte ho okamžitě k dispozici, ale reálně z toho nepotřebujete. A další věc, která, která se přidává, to je komplexita. Háčko se prostě nedá provozovat na jednom serveru, potřebujete mít minimálně dva, potřebujete mít předtím nějaký balancing a zase zvyšuje, zvyšuje nám to komplexu celého toho řešení. Tak, jaký jsou reálně za to, ty jsou důvody, proč je Háčko tak drahý. Je to vysoká cena v pořízení i v provozu. Musíte ty servery mít, musíte mít nakonfigurovaný, musíte mít připravený. Není to prostě o tom, že uh, jo, schořel mi tady server, tak si zajdu do Alzy pro nový, nebo schořel mi tady virtuál, tak si jdu teprve teďka klikat a konfigurovat novej. Ten stroj už potřebuji hotový, protože ta služba reálně za to neběží. Uh, Takže říkám, je to prostě plonkový výkon, který vám tam někde žere peníze, ale reálně to vám nepřináší žádný zisk, protože to je výkon, který nepotřebujete. V okamžiku, když jako, uh, máte dva stroje a oba dva ty stroje běžejí na 75 při běžné zátěži, tak nejste vysokodostupností. Protože v okamžiku, když ten jeden stroj umře, ten druhý dostane všechny requesty, dostane 150 svých zátěže a Pedocy tak taky. Jo. Tak zvyšuje uh, celkovou cenu vlastnictví, toto, to je OC, protože prostě musíte mít ty servery, musíte tam mít náhradní díly. To všechno zastarává a tak. A vždy je nutný spočítat cenu, ry, cenu rizika. Ukazuje se, a je to velmi častý, že HAčko není pro všechny a není nutné, aby bylo pro všechny. Jsou systémy, které v vysoké dostupnosti běžet nemusí, typicky vývojářský nástroje, vývojový prostředí, testing, interní túly. V okamžiku, když vám den nepoběží vývoj, tak ano, je to, je to problém ale není to až takový problém, jako když vám den nepoběží produkce. Čili v okamžiku, když řešíme vysokou dostupnost, tak ji primárně na produkci a když nám zbydou nějaký peníze, tak dobře, můžeme si pohrát s testingem, můžeme si pohrát se vývojem, ale není to až tak nutný. Stejně tak jako na začátku projektu dost pravděpodobně do toho háčka ani investovat nebudete, protože v okamžiku, když máte jednoho klienta, tak tomu ještě vysvětlíte, že prostě jako se občas problémy stávají, že jste malá firma. Protože on většinou ví, že jste malá firma, takový je malý klient. V okamžiku, když těch klientů máte tisíc, tak těm už to nevysvětlíte. Tak. A teďka se pojďme, jak se to přeší víceméně reálně. Máme tady čtyři takové vrstvy, a tomu říkám, které nám řeknou, kdy a kde se co může řešit a hlavně podle toho, co máme, kde to jsme schopni řešit. V okamžiku, když běžíme v moderním serverlessu, typu heroku a podobně, tak tam nemáme moc možností, jak upravovat architekturu jako takovou. Tam to, co můžeme dělat, je prostě v aplikaci připravit nějaké connection pooly, připravovat prostě nějaký, uh, nějaký prostě front, požádání front a podobně a spolehat se na to, že provider nám zajistí, že ten náš kód, který jsme nahráli, poběží. Ale nejsme schopni si zajistit my sami nějakou přímou replikaci. Ale musíme se spolehnout na to, že to, že klient říká ano, klient, že dodavatel říká ano, tato, tato majskou, kterou u nás máte, je redundantní, takže skutečně redundantní je. V okamžiku, když jsme v běžném cloudu, to znamená nějaký AWS, call, nějaký kontejnery, nějaký virtuálky jako takový, už s tím můžeme hrát víc. Už jsme tady na úrovni softwarové architektury. A tam už si sami můžeme nastavit replikaci té databáze. Sami si můžeme nastavit replikaci e, storage. Můžeme si pohrát s nějakým malou balancermi. Máme mnohem větší kontrolu, ale zase na druhou stranu mnohem větší komplexitu. Jo. Když jsme tady, nepotřebujeme admina. Tady už admina potřebujeme. V okamžiku, když přerosteme cloud, nebo je pro nás cloud nevhodný, a začneme mít vlastní fyzický železo, tak jsme na této vrstvě. A můžeme už kromě toho, co máme nad tím, už můžeme začít řešit nějaké disky v nějakém raidu, to znamená být odolný proti výpadku disku, nějakou síťovou redundanci, že jsme odolní proti síťovým problémům a nějaký prostě sdílený, storage pro virtuály a podobně. No a pokud jsme úplně největší a řešíme si prostě jako v rámci kolokaci, to znamená, že už ani neřešíme nějaký jenom jeden rek tady, nebo půl rek tady od nějakého poskytovatele, ale už si prostě bereme celý rek tamhle od Sikola nebo od někoho a sami si řešíme konektivitu. V ten okamžik už můžeme začít řešit multihoming a tady si sami nasmlouvat různý providery a mít jistotu, že jsme redundantní i na té vrstvě. Jo? směrem dolů roste komplexita, takhle roste cena, na druhou stranu roste i jistota, že to funguje. Tak, a jak to vypadá s praktickým pohledu? To, s čím začneme, to je jeden server. Jeden virtuál, jeden kontejner, kde nám běží jak webový server, databáze, file systémová, storage, nějaký Redis pro kešku, cokoliv. Takhle vypadá spousta začínajících projektů. Pardon, spousta začínajících projektů a uh, bohatě to stačí. Jakmile začneme řešit nějakou vysokou dostupnost a nějaké škalování, potřebujeme rozdělit role. Potřebujeme z toho jednoho aplikačního serveru vytáhnout jak databázy, tak ten storage, v případě pak nějaký NERIS a podobně, do samostatných jednotek. Tohle z to celý furt může být jeden virtuální server, a tohle jenom nějaký prostě kontejnery nebo nějaký dokry. Ale podstatný, co tam je, je, aby to byly oddělené jednotky, které jsme schopni samostatně reagovat, které jsme schopni samostatně přesouvat. Já pokud tady budu mít nějaké nějaký třeba další aplikační stroje, zase s podobným setupem, a tenhle ten mi umře, tak jsem schopný tenhle ten kontejner přesunout jinam. Tenhle ten kontejner ještě jinam. Není to jeden obrovský balvan, který musím přesouvat celkově, ale můžu to distribuovat. Tak. Další krok, zavedeme replikaci. Už tady nebude mít jenom jednu moje MySQL, ale už tady bude mít dvě, tuhle v režimu slave, slave, která přijímá od moje MySQL veškeré změny dat a replikuje na sebe. Když tenhle ten master umře, tak já jenom tuhle šipku přesměruju na slave a funguju dál. Jo. Což je vlastně jenom obyčejná konfigurační změna, kterou jsme schopni udělat během minuty. Stejně tak storage, data, který mám na jednom serveru, repliku na druhý, a v okamžiku, když mi ten, ten server umře, začnu tahat data tahat z druhého storage a fungu dál. Tak. Balancing je další krok. Furt jsme tady neřešili, ten aplikační server. Jo. Ten aplikační stroj je furt jeden. A když, pořád, když tohle stavis umře, tak furt prostě nic nejede. Teďka už máme dva. Dáme si sem nějaký balancer, který je připojen k internetu a e, požadavky od klientů rozesíláme na N serverů. Tohle to je první krok i pro e, horizontální škálování. Jakmile tady mám nějaký balancer, tak jsem schopný takhle aplikačních strojů tady takhle naházet řadu, a další přidávat. Do internetu mi pořád kouká jenom ten balancer a nikdo neví o tom, že zatím je armáda dalších strojů. Jinak se nám to nic nezměnilo. Pořád máme uh, Master Slave replikaci v MySQLce a pořád máme nějakou replikaci tady na file storage. Ale pořád jsme se nezbavili toho SPOFka. Když umře Blue Balancer, tak furt jsme offline. Proto ty balancery přidáme dva. Uděláme tam dva balancery, který oba dva do internetu a všichni znají své backendy. Tohle to už je docela stabilní a už je docela bezpečný, protože tady vlastně na to, aby to celé umřelo, by museli umřít buď to oba dva balancery, nebo oba dva aplikační stroje, nebo obě databáze, nebo oba storage. Což v okamžiku, když máte rozdělený uh, třeba jednu virtu jeden virtuál takhle a druhý virtuál takhle, máte zpoň stroje, tak už to máte relativně bezpečný. Jak ovšem zajistit, aby tohle to se v rámci internetu tvářilo jako jeden stroj? Buď to použijete tzv. DNS robin, což je o tom, že do DNS veřejného dáte dvě IP adresy k ačkovým záznamům, což je, je to jednoduchý, je to prakticky, je to fakt jenom o úpravě DNS, ale má to nevýhodu v tom, že byť specifikace říká, že v okamžiku, když Klient zkusí jednu adresu, tam mu neodpoví, má zkusit druhou, tak ty implementace dost, dost často nedělají. Velmi často si prostě vyberou jednu, většinou tu první, i když některé nejsou i náhodně, a v okamžiku, když tam mu neodpoví v nějakém limitu, tak vyhlásí timeout, i když ví o dalších pěti strojích, pěti IP adresách, který by měli mít ten stejný provoz a stejný zdroj. Lepší varianta je tady použít uh, plovoucí IP adresu. Kdy si zvolíte nějakou IP adresu, kterou máte k dispozici, a přehazujete ji mezi těma balancerema. Jeden ten balancer určíte jako master, ten dostane tu IP adresu a, v okamžiku, a dokud funguje, tak jde provoz přes něj. V okamžiku, když umře, tak se IP adresa ta ploucí automaticky překlopí na druhý balancer a trafik se automaticky nasměruje na něj. Tady na to doporučuji software Keep Alive, který to udělá krásně automaticky. Že fakt si myslím, řeknete, tady máš protikus, přihazujte tu, přihazuj adresu, případ tu tu čtyřkou, tuto tu šestkou adresu a on se postará o zbytek. A fakt to funguje. A jako poslední krok jsou lokální balancery. Před tím, před tím krokem jsme vždycky šli v té konfiguraci aplikace na konkrétní stroj. A v okamžiku, když ten stroj umřel, jsme museli jít do konfigurace aplikace a upravit ji, aby šla na druhou MySQLku, na druhý storage. Tady si uděláme v rámci toho aplikačního stroje malý balancer, přímo na něm. Aplikace tím pádem půjde na localhost, totálně ji odstíníme od zbytku infrastruktury a ten balancer už si prostě sám rozhazuje, kam má jít. Znamená to, třeba v případě těch dalších strojů, to znamená změnu z master-slave modulu na ma modelu na master-master. master master Jo. V ten okamžik už potřebujeme zajistit, že obě ty MySQLky jsou rovnocený. obě ty MySQLky mají stejná data a obě ty MySQLky jsou schopný vybav vybavovat veškerý provoz. Nejenom selekty, ale i inserty, updates, delíty. Protože ten balancer to pošle na kteroukoliv z nich chceme. Existují balancery chytřejší, L7, v případě MySQLky třeba MaxScale. Který jsou schopný dělat takzvaný retrace splitting, kdy rozumí tomu protokolu, rozumí těm dotazům a dá se mu říct, dotazy, které mění data, ty posílí primárně na tenhle ten stroj a dotazy, které, které čtou data, ty posílí na ty ostatní data. Nicméně je to zase je to zpomalení, protože je potřeba ten parsovat ty pakety až na úroveň sedmé vrstvy a ty systémy jsou drahý. drahé. Nenašel jsem žádnou funkční funkční freewareovou nebo open sourceovou aplikaci, která by uměla pro MySQL kvůli splitting. A nějak, Oracle vydává přímo nějakou jako MySQL proxy, kterou se mi podařilo zabít asi po 8 hodinách provozu a to není nějak velkýho. A ten MaxScale má nevýhodu v tom, že uh, mě je free jenom pro maximálně tři stroje. V okamžiku, když v tom máte více jak tři stroje, tak už vás chtějí placenou licenci. Co se týče storage, diskového. tam nejjednodušší varianta takhle pro replikaci mezi virtuálama je Gluster, který už je i rychlejší, už je i stabilní, už se na něj dá spolehnout, což ještě před rokem moc nebyl. A nebo pak nějaký jako chytřejší technologie, jako je třeba CEF, s jeho což je taková chytřejší obdoba NFSka. NFSko samo o sobě fungovat nebude, protože není uh, cloud aware. NFS nepočítá s tím, že ty data se budou najednou měnit z více, více zdrojů. V 99% případů s tím není problém, protože se nikdy ty zdroje prostě nesejdou v, ve stejný milisekundě. Ale může se s tím stát, že prostě se to potká ve stejný milisekundě a pak ten výsledek je dost podle implementace. No. Může se, a může se stát, že klidně i přijete o ty data. Tak. A co se týče jako hardwareu, jak to udělat úrovni hardwareu? Zase začínáme s tím, co jsme měli předtím. Malý rek, kde máme jeden server a připojený jedním aplinkem k datacentru Kauzingu. Základní výchozí stav, hezký, funkční. První věc je, přidáme víc serverů. Máme několik, odděl, několik fyzických strojů, potřebujeme jeden switch, do kterého to nahážeme, nad těma serverama si postavíme nějaký virtualizační klaster nebo nějaký klaster, který spolu dokážou komunikovat a fungují vesledál. dál. Čili když vypadne jeden ten stroj, tak se nic neděje. Ostatní převezmou jeho zátěž. Furt platí, že máme problém, když vypadne linka k poskytovateli, ale když vypadne switch. Tak, tak co uděláme? Přidáme další switch. Přidáme druhý switch. Oba ty všechny tři ty servery připojíme do obou dvou tech switchů, mezi tím, nad ním uděláme nějaký bond typu LACP nebo Active Passive, tyhle ty switche mezi sebou propojíme taky, ať už nějakým stackem, pokud ty switche umějí, nebo zase nějakýma bridgema, což není tak efektivní, ale funguje to prakticky na všech eldrokových switchích. A, dám, a, pardon, a dáme před to jeden, jeden router, který to celý odstíní. V okamžiku, když nám teďka umře jeden, jeden, server, nic se neděje, ostatní převezmou jeho práci. Když tam umře jeden switch, nic se neděje, díky druhým linkám ten trafik prostě půjde přes druhý switch. A, když tam umře router, ten router opět musí být připojen do obou dvou těch switchů samozřejmě. Tak jsme zase ostíněný, ale má to obrovskou výhodu, už se nám nerozpadne ten klastr uh, klaster jako takový. Ten klaster mezi sebou je pořád schopný síťovat. Čili umře nám linka do internetu, ale nerozbou se nám aplikace. No a další varianta je, že přidáme druhý, druhý router, jako klasický Active Passive režim a dvě linky nebo n linek k providerovi a v okamžiku, když prostě jedna ta linka lehne nebo nám tady lehne jeden ten router, tak se trefy automaticky přesměruje na ten druhý. Tohle to, to ten setup už potřebuje spolupráci s, provi s, providerem a s housingem a je to trochu náročnější na IP adresy, protože tady potom potřebujete dělat nějaké spojovačky a nějaký, nějaký prostě adresové tunely. Ale většinou to nebejvá problém, většinou prostě ty provideri vědí, že tohle lidi chtějí a není problém prostě um, umějí to reálně za to. Tak. A úplně jako nejvyšší fyzická varianta je geolokace multihoming. Jedno data centrum v jedné části republiky, druhý tady a mezi nimi replikace přes, přes linky. Fungu a když umře chudák celá Praha nebo celý Brno, druhá lokace převezme kompletně její zátěž. Tohle to znamená, že potřebujete mít dvě budovy, nebo dvě datacentra, potřebujete mít ve v podstatě opět 100% prostě pokrytí a potřebujete mít velmi výkonný tyhle ty linky. Protože provozovat po internetu a po nějakých vanových sítích nějakou synchronní replikaci z uh, storage e, nebo databáze, byť máme dneska 100 gigové linky a fungují, tak může to být velmi často problém, protože prostě ta latence je tak vysoká, že to ty mají zabije nebo naopak, že ty storage se budou čekat na tu protistranu a zpomalí ho to. Proto nám právě cestně vyrábí chytrý linky a chytrý protokoly na přenos dat. Aby jsme tohle z toho mohli, nemuseli řešit. No jo. tak. To by bylo asi tak jako všecko, co se týče háčka. Malá hiring ložka, kdybyste někdo hledal práci, tak ve Vezostingu nabíráme adminy, nabíráme projektáky tak se když tak ze mnou stavte. A nebo koukujte, roste, rosteme společně CZ. Tak, dotazy. Kdo máte nějaké dotazy? Spoustu, spoustu času na dotazy. Je tam jeden. Máme, no. Jsem tu za nějak opem. A jenom se chci zeptat, jak řešíte ten uh, Keep Alive u toho multihoming homing setupu, nebo to, když, když máte dvě geolokace, protože ten Keep Alive funguje jenom na L2, pokud se nepletu. Uh, Keep Alive funguje na L2, funguje na úrovni uh, ARP protokolu a uh, Keep Alive v rámci multihomingu homingu se moc používat nedá. Tam už se používají pak další věci, typu BGP přeházování a podobné věci, kdy celý ten IP IPčkový trafik pošleme do toho druhého toho. Já to uh, přeskáču, vám po tenhle ten, nebo po ten ještě další? No, tam byla ta mapa. Jo. To jde o to, že prostě v okamžiku, když umře celá ta leta síť, tak já uh, přes BGP do internetu začnu replikovat, že, tref že IP adresy, které byly tady, jsou teďka tady. A internet zajistí routováním, že celý ten mější trafik jde sem. Tuhle datacentrum prostě odříznu. Jo. A až ho opravím, tak zase řeknu, uh, tak zase řeknu prostě internetu, rozkládej to, v případě routuj to sem. Jo. Stále to funguje tak, že vlastně uh, část, tohle to je hodně užitečný právě v s Anycastem, kdy část IP adres, který máte přidělený, máte tady, část tady, a máte nějakou tu jednu, nebo IP adres, na kterých máte dostupný produkt. A Praha nebo tyhle ty provideri ji adverzují od sebe, říkají, je tady u nás. Brno ji taky hlásí od sebe. A klient, když jde po síti, tak si vybere síťově nejbližší část. čili třeba z Ostravy pravděpodobně půjdou spíš do Brna, z Ústeckého kraje běž do Prahy. V okamžiku, když to Praha umře, tak celý ten, pro, celý ten náš IP rozsah začne je adverzovat jenom Brno a on se přehodí do Brna ale jinak ty, ty lokality jsou naprosto nezávislí. Tak jsou to takhle stačí, nebo jsme se nepochopili? Ano, děkuju. Jenom jak složitý a co všechno obnáší ten Anycastový rozsah, nebo ty Anycastové adresy? Anycast je ve své podstatě hack. Je to hack IP protokolu. A... a je to o tom, že vlastně máte... Od, musíte mít vlastní as být vlastně jakoby poskytovatel zdrojů, takzvaný LIR. A máte vlastní IP rozsah, který není vázaný na providera, na poskytovatele, není vázaný na datacentrum, ale patří přímo vám. A vy prostě jako firma řeknete na svých hraničních routech, my máme tuto, tuto, tuto IP rozsah a máme ho tady u nás. A ostatní sítě, které jsme připojený, tak těm pošleme zprávu, požadavky na ten IP rozsah směrují sem k nám. A ten požadavek probublá všude. A vždycky s nějakou váhou, každý vlastně hop, přes tady router, přes tady to jde, tam přidá nějakou váhu. Jo. A v okamžiku, když tenhle ten rozsah, stejný rozsah, stejnou IP adresu, začnu takhle propagovat z různých míst, tak k tomu klientovi se sice dostanou, že se k tomu mimo zdroji dá dostat 20 různýma cestama třeba, ale každá ta cesta bude mít jinou váhu. Bude, bude trvat jinak dlouho. A ten router si vybere pro ten můj požadavek nejlevnější cestu, která je nejkračší, nebo ono pak nejlevnější spojen jako provadrů, protože třeba může jít tam lokálně, nemusí jít přes zahraničí. A podle toho si prostě ten požadavek od zákazníka nasměruje tam, kam má. Třeba typická ukázka Anycastu je Google DNS 8888. Po celém světě je, je to jedna IP adresa, po celém, ale zároveň po celém světě ta IP adresa je kousíček. Když jdete na ní z Prahy, tak se dostanete ve svým podstatě do nějakého pražského data centra nebo nějakého evropského. Když na tu stejnou adresu půjdu z Ameriky, tak se dostanu do nějakého do centra asi v LA nebo někde tam. A je to furt ta stejná adresa, jenom prostě uh, jenom ji prostě propaguju z různých míst a tedy půjdu spíš tam, kde to mám blíž. Další ukázka jsou CDNky. Stejným způsobem funguje CDNka. Že prostě jednu IP adresu propaguje na různý místa, a proto kde ten člověk je, nebo ten počítač je siťově, tak tam spadne. A to by bylo na další povídání o routování jako takovým. Tak máme nějaké další otázečky? To je někdy nějaký dotaz? Není. Tak já se zeptám rovnou. Ptej se. Mě by zajímalo, když jsme rozebrali ten Anycast. Maria. <laughs> ono to <laughs> hezky funguje na to ale ono to hezky funguje na to protože DNS je UDP a je tam jedno, ale já si myslím, že tam v hraničním případě vždycky musí dojít ke stavu, že od někoho je to stejně daleko ke dvou různým uzlům toho Anycastu a ten internet může udělat to, že prostě každý druhý paket pošle tam a jeden tam a jeden tam. A v takovém případě se žádný TCP spojení nenaváže. Tak by mě zajímalo, jestli provozujete nějaký jako třeba HTTP nebo nějaký podobné služby na Anycastu, jaký s tím máte zkušenosti. Uh, provozujeme, vlastně máme uh, CDN, což klasická HTTP CDN a uh, i tcp DNS. A funguje nám to? Podle mě totiž, tak já nejsem síťař, jo. To je spíš otázka na naše síťaře. Ale podle mě je to tak, že ten router si vybere nějakou cestu při prvním paketu a pak už se drží na úrovni spojení. Jo. Mělo by to tak být, je pravda, že to jako i ostatní používají, jo? Vím, že vždycky třeba uh, takové ty CDNky taky mají Te... jako nějaký Anycast. Oni to, většinou, většinou je to právě tak, že oni jako spíš než ten Anycast, pro ně je mnohem, řekl bych, Uh, jednodušší na zprávu použít na úrovni DNS. Jo, Půjde že nějaký, vlastně se ně, jméno jinak podle toho, podle toho, kdo se na něj ptá, což samozřejmě zase má taky nějaké podivné konsekvence, jako třeba speciálně, se, když ty lidi používají takové čtyři osmičky, čtyři jedničky, čtyři devítky a podobné divné DNS servery, tak není vlastně jasné, že ten, odkud se ten člověk ptá, nemusí být stejné místo, jako kde ten člověk skutečně je. A nebo jen taková blbost takové penky, že jo? Budu mít prostě tamhle obchodňáka na druhé straně planety, který jde VPNkou do pobočky v Praze, protože prostě firmní politika. A tím pádem mu já ten trafik pošlu do Prahy, místo toho, abych mu ho poslal na nějaký americký server nebo na azijský server, který má výrazně blíž. Ano, to je. takže, takže ano, dá se říct, že v podstatě <laughs> jako? jakýkoliv, jakýkoliv řešení vymyslíme, my tak najdeme proti problém, který k tomu je. Tak. To je, tak to tím, že internet je prostě placatý, že? Tak, Jasně. Já se ještě zeptám, jestli náhodou někdo nemá nějaký dotaz. Já tady takhle jako natahuju, protože vidím těch 10 minut dokonce, tak nechci zbytečně protávat před, před, přestávku. Trochu... Já bych měl dotaz, který se týká datacentra, je to spíš takový okrajový dotaz. Uh, v podstatě, pokud bych porovnal nějakou malou serverovnu v nějaké malé nebo středně velký firmě, předpokládám, že tam budou nějaký reky, v lepší případě serverový UPSky, pokud dojde k výpadku napání, překlene se nějakých pár desítek minut, servery se začnou vypínat nějakým pokynem. Datacentrum centrum takhle asi nefunguje, protože tam nastupuje potom dízly a v podstatě to vypnutí tam nedává smysl. Ve chvíli, kdyby opravdu byl nějaký velký zásadní výpadek, který by opravdu predikoval, že několik hodin ta lokalita fakt nemá smysl provozovat a řekněme, docházela by třeba nafta, je nějaká situace, kdy opravdu datacentrum se nějak korektně vypíná, anebo tam teoreticky může dojít k nějakému nekorektnímu výpadku a tím inkonsistenci dat, i když teda, řekněme, řadiče mají baterky a podobně? Tohle je biznesová otázka, upřímně řečeno. To je per firma per firma. V okamžiku, když je to nějaký privátní datacentrum, kde si ty třeba provozuje třeba škoda nebo podobně pro své interní systémy, tak oni prostě vědí, že, se, že si to můžou dovolit vypnout, v nějakém takovém případě, že se jim nevyplatí prostě být nasmluvanou naftu a podobně. A pak už prostě oni vědí, ano, máme baterky a naftu na tři dny provozu, ale když prostě to bude důležitý bude deal, protože v, já nevím, pra, Česká republika je ve valečném stavu a není nafta, takhle, tak uh, dokážou s ním na to, tu produkci připravit, tu výrobu připravit a prostě se firma stopne. V případě internetových datacenter a podobně, i vlastně v případě nás, protože my máme v Zostingu taky vlastní datacentrum, tak my si tam tohle to do, my prostě nemůžeme, protože prostě zase my máme nějaké další naše zákazníky. A proto v našem případě prostě už musíme mít nasmlouvaný dodávky nafty, že prostě v okamžiku, když by se něco takové stalo, vypadlo by práčko, tak máme naftu na x desítek hodin přímo na pozemku a už prostě vyráží cisterna Novou naftou z refinérky, která nám to při přiveze. Ale jako to, jestli se data centrum jako. Tak nikdy by se nemělo stát, že data centrum se vypne neřízeně. Nikdy by se prostě nemělo stát, že najednou prostě šluz a data centrum bez proudu. Proto se v data testují dízly, testují UPSky, testuje se to přepínání, kdy prostě se skutečně řízení to data centrum odstřihne od, uh, od sítě, interne, od sítě uh, elektrický a jede x hodin na UPSky a na dízly. Nikdy by se prostě nemělo stát, že to bude naprosto neřízený kolaps. Když jo, tak je to rozhodně špatně. Jo, Už je kvůli tomu, že ty servery je potřeba vypnout korektně. Děkuji. Já jsem tím měl na mysli hlavně tu situaci, kdy opravdu tu zátěž převezme to druhý data centrum a to první prostě fakt nemá smysl, protože třeba v okolo není vůbec dostupná konektivita a podobně. No, já jsem v ten okamžik je to byl biznisový rozhodnutí, že ano, celý ten náš provoz, celý ten řeší druhý data centrum a to ten barák můžeme vypnout. A pak je to prostě o to poslední zhasne. Děkuji. Jak k tomu ještě možná mám takovou drobnou poznámku. Ono, většinou jako ty scénáře nezahrnují ani tak jako výpadek, výpadek elektřiny a nedostatek nafty, jako spíš mnohem častěji výpadek chlazení. A to se pak prostě vypne, protože prostě jak to má 60 stupňů nebo 70 v té rovně, tak se to prostě vypne. A vypne se to neřízeně. A možná dotaz, a... Jak máte nějaké doporučení na strategii ověřování toho, že jsme high availability? Jako je super to mít všechno nastavené a, a jak, jaká je nejlepší strategie to ověřovat, že fakt jsme high available při, při co nejmenším dopadem, jak třeba tu georeplikaci nebo i jenom na té aplikační úrovni? Řízeně to zabít. Ne, to si nedělám sradu, opravdu prostě, tohle no z té věc, vyzkoušíte jedině tak, že to prostě řízeně zabijete. Že si prostě vyberete dobu, třeba víkend ve tři ráno, kdy prostě je tam ten dopad na zákazníky minimální a prostě způsobíte si řízený výpadek internetu, způsobíte si prostě řízený výpadek databáze, půlky databázového stroje a podobně. Třeba Netflix, ten na to vyvinul, to je v tomhle v tom velký propagátor, a ten se na tom vyvinul tzv. Chaos Monkeys, což je sada skriptů pro AWS, který jsou schopný podle toho, jak moc velkou bys nasimulovat, zabít od Jední aplikace v rámci toho Netflixu po celý po celý kový region. Když jste v avs tak vlastně máte několik regionů: Evropu, Ázii, Ameriku, Střední Evropu, Austro-Afriku. A Netflix největší skup, opice, je schopná prostě sestrojit veškerý server v Evropě. A Netflix zkoumá, co se s tím stane, jak se s tím ta aplikace poradí. A jsou skutečně fungují na tom, že ten okamžik, když by umřela celá Evropa, tak provoz Evropy převezme Amerika, Asie, Afrika. Tam jako, a já říkám, prostě, jediná jiná varianta, jak vyzkoušet, jak se reaguje, jak věc se reaguje v případě problému, je způsobitý problém. Super, děkuji moc. Tak jo, ještě jeden dotaz nějaký máme? Nemáme? Nevidím? Tak já moc poděkuji, Ondřej Fiedler. Tak jo. A potlesk, prosím.